Zastávka u Oberstdorfer See, kousek od Žitavy. A městečka Oberstdorf, kde jsme si koupili sváču v řetězci. Penny, Erst mal zu Penny. V Žitavě na náměstí problém v Německu je ten, že když si dneska nevyberete nebo nesměníte eura v České republice a přijdete do Německa, chcete jít někam do kavárny nebo si něco koupit někde, tak na mnoha místech neberou vůbec karty. A když už berou karty, tak jsou to EC karty, to znamená, to není ani Mastercard, ani Visa. Potom jdete do Sparkasse, což je vlastně matka České spořitelny, jdete tam s kartou České spořitelny, přijdete tam, jdete vybírat eura a nehledě na to, že to stojí asi 120 korun, ten výběr, tak vám to nakonec ukáže, že to nebere Visu a bere to jenom Master nebo Maestro a musíte hledat další možnosti. Takže tohle je problém současného Německa a možnosti plateb v Německu. Tak, žijete tady na náměstí a dneska máme kováčky, jeden je rabarbrový, jeden je panhový s mandarinkou, tomu kapučíno, takže jdeme se očerstvit. There's no crisis.